Zarosil a teď si něco vezmu, jak to vypadá. Tady vidíte můj vozový park. Všechny auta jsem sem navozil. Domů chodím pěšky. Ano, dobrý den. Jezdí ten Kotysa starý, jestli ještě jezdí s tou sanitkou? Já tam budu asi od 8, takže se tam potkáme a budeme ještě řešit, kdyby byl nějaký problém s něčím. Jo? Dobrý, super, kdyby cokoliv, tak se na telefonu. Jo? Dobře, díky, ahoj. To máš pomalý reakce. Kámo, už tě tam mám třikrát, ty vole, telefon. Zara sílu. Čus. Ale, já jsem to vlastně nějak... Můžu to dát trošku zbalit? Ale nám už nevejde nic prostě. No kámo, já jsem tam přijel, ty vole. A oni mi říkají, hele, tu dodávku, co jsme vám měli půjčit, nebo co jsme měli tomu systému, tak nemáme. Dáme vám dražší. Bylo to bez daně. A ještě 10 000 tady prostě na ruku. A říkám, no tak to nechci prostě. Tak jsem si odletal na 3 dny tady toho automola a vyšlo se tam taky. A ne jako drahý, jak si není jako zbytečně, že jo? A ještě to byl takový vrák, ale kluci vrákové. Vole, pole. Zápasník Tomáš Bouša si verze prostě na zápas Polena. Plnej kufr. On tam dřeva. Očekává prostě partizánský podmínky, vole. A grilovačku. Sugrlu predátora. No. Dobrý. No tak tohle někde třeba někam dopředu, nebo... No, to se vejde. Ty, jo. Hlavně prosím tě bacha, ty vole, ať si to nerozsype. Že tam dělali šedu. No tak ne, to. Ne, my jsme to otevřeš. No. Nebo to dáme na to ještě? No já se nebude. Bojím, že až to otevřeš, že to vyleze. Ne, to dá pozor. Jo, dávej pozor, prosím. Se vyklepe, vole, no. Píčovej věc, jako by nám prostě rozbit. Jsme zajít tiskárnu, vole. Jaký jsi s bublinkama? O, to je energetický pivo. Okay, ale tak čau. Čus. Zdár, tak co, jak to vypadá všechno podle plánu? No, ok, super, už tam seš, nebo ještě ne? Davide? Haló. Tak. Merch, Bamberg Fight Night. Samozřejmě nemáme už místo. Že to musíme naslat. Os. Vyželí si to sami. Totálně. A to jsem dostal na srany, protože já budu chtít všechny barvy, jo. Teď jsme na cestě do Mladý Boleslavy, kde vyzvedneme boxerstáry, drinky nealkoholického piva, který nám dá náš sponsor. A potom už vyrazíme směr Bamberg. Čau, jsme tady. Jsi tady taky? S tím, abyste byli rychlí. Fakt? Tak čekáme, jo? Ne, tak v pohodě, v klidu. Tak vydrž, to je tak 15, 20 maximálně. OK, jo? Tak se sejdeme, hele, můžeme se sejít u Mekáče, nebo kde chceš? Jasný, u Mekáče. Jo, chci, tak jo? OK, u Mekáče, jo. Dobrý, zatím, čau. Kašová, prosím. Hudousek, dobrý den. Prosím dobrý vás. Víte, kdo jsem? Nebo si to pamatujete si? My jsme se domlouvali na ty poháry. Teďko akorát jsme to dopolepili. Takže fakt super, jo. Takže jo? Je to k vyzvednutí. OK, tak super. Jo, já tam pošlu přítelkyni, všechno ví. Je to na té Praze 2, jo? Přesně tak, je to v Nitrobloku na Bzučák, jo? OK. OK, tak jo, super. Tak máte to nachystaný. Dobrý, jo? Skvělá, děkuji vám moc. Díky, nashledanou. Prosím vás, za 2 hodiny bych byl v Sokolovně, potřeboval bych tak na půl hoďky.
Šlo by to? Jo, nevadí, takže počkejte, jsou 2 hodiny, jsou takže dvě, tak v ty 4, no. Dobrý. Jo, potřeba by tak na půl hoďky jenom si něco srovnat. A pak už asi až v sobotu ráno. Dobře, a půjdete zadem nebo předem? O, jak chcete. Předem asi, jak předem chcete. Asi. Když nebudete nic navážet, tak předem. Ne, jenom tam půjdu, jenom potřebuji si srovnat stoly na tom pódiu, abych si to spočítal, jestli tam ještě nějaký přidám. Jo? Aha. Dobrý, takže tak nějak plus minus ve 4 hodiny. Plus minus ve 4, přesně tak. Jo? Jo, dobrý. Super, dobře, děkuju, zatím. Tak, prosím, naschle. Píše David Dvořák, jestli by nešli ještě 3 lístky do VIP. Prostě frajer z UFC ti píše, hele, nemáš ještě 3 lístky, já bych ti je zaplatil, ty vole. To je úplně jiný level, prostě UFC, ty vole. Ceníme. Tady jsem chodil do školy, dělal průsery, tady jsem se modlil potom pro odpustky. Tady centrum, něco jak Václavák, ale trošku menší a není tady tolik lidí. A tady hotel Krajka, tady je vážení večer. Ty a máme tady kebab, ty vole, tak to už dorazilo jsem. Wow. Tak to je všude už. To je novinka poslední doby. Tady je místo dění. Sokolov na Lamberg. Tam já ti pak řeknu kam, tam je takovej salonek a tam za chvilku, tak za půl hoďky tam jsme a tam mi to přineseš, jo? Aha, v pohodě, a ty jsi ubytovaný, všechno v pořádku, jo? Fak jo, dal jsi to. OK, no tak super, no, tak nic se neskazilo, jako když jsme to přivezli. Dobrý, tak jo, super, dobře, jsem pěkný, ahoj. Tady nic nemáš. Půjdu nějaký komentář. Nemáš tam nějaký těžký váhy, vole? To jsem já. Mám. Jo, tady to je, už to vidím. Protože je tam maximálně XL. Jo, oni to XL, no. Což je zvětlý. Máš to? Jo, tady jsou. Jo, takhle. A to říkáš tam. Ideálně fakt nemluvit, protože ten reprák je nahlas a chci, abych se mohl na něco třeba někoho i zeptat, aby byl taky slyšet, proto nemám sluchátka. Jo? Je to jasný? Proto když přijdete, stoupnete na váhu, zapozujete, stoupnete si vedle, počkáte na toho druhýho, ten si stoupne, stoupnete si step down proti sobě, potom se stoupnete dopředu, zapozujete pro fotografa, ta ukáže, že je všechno OK a jdete dál a jde další. Jo, ten kdo je dál, no, teda ten kdo je tady sám, kde tady není soupeř, tak jenom zapozuje a jdeme dál. Jasný. Čekaj, kdo tady, Tomáš tam bude taky? Ne, už jako... Jo, sám, jo, takhle, že to nejmé ne, prosím tě, někteří ještě nepřijeli, nebo nesíhají kvůli práci, jasný. Tak přijedu i zítra. Tak mohli jsme ho kebát, ne, že by se vyslík. No, mohli jsme jakože... Ne, hele, dole bez klasika. Já prostě jako vždycky.
Dámy a pánové, vítám vás u veřejného ceremoniálního vážení před Bamberg Fight Night. Čeká nás 15 zápasů, z toho 2 dětské zápasy, 9 podle pravidel MMA Contender, 1 podle profesionálních pravidel MMA, 2 zápasy pravidel K1 a 1 podle pravidel boxu. Hlavní zápas zítřejšího večera. Jediný zápas podle profesionálních pravidel 3x5 minut. Zápas do 100 kg. Za Rybemon Gym v modrém rohu Tomáš Brežněv Luňáček. Za červený roh, nejvíc domácký, jak může být, rodák z Bamberka, Iva Drago Pacová. Čau, prosím tě, až pojede kamera s nebulou, ježiš, no tak hele, tak já tam pro něco na květ, jo? Ale dobrý, tak jo. Ale vy dementi, tohle budou ty tyčky tady a tohle bude stolek. Ale takhle to budeme držet stole. Ne, to... A je to... A, jo, tak, no. Jo, takže prosím, tady stejně.
ještě jednou teda, tady to promíře, co je jeho, dělejte sadu, Já jsem to říkal kudy videu a vy jste mi to zkudili. Jde to tak, no tak, tak se to dá takhle třeba jakoby tady dál, nebo dál prostě nějak, jo? Nebo, no, nebo to nechci tady a tohle se dá třeba sem. Co takhle nějaký pověsit na ramínko, jestli tady mají ramínka půjčit? Myslím, že ramínko nemáme. Ramínko máme? Ramínko máme. Vy šedli vlastně. No. No, tak půjčit ramínek. Jedna, A potom až přijde klanec, tak začneme podle toho stavět to na tohle výště. Mám tady hodně lidí, když pozitivu, takže to bude hlavní, že to tady bude večer, potom to rozkává, všichni, budou teď tady bude večer. Prosím tě, David. To by bylo hodně na večer, potom... Jo, David. Dej David. Venku. Tak běž. Je důležitější, než abyste našel, abyste to dohlídl. Jo, protože já mám jiný věci, nemůžu tady stát do týma, abych jenom je hlídal, jestli to drží jak čurá. Nějaké už prosím, že třeba 6 tisíc dostaneme. Krása. 7 tisíc dolarů. Já ti to ukážu. Ale je tam čelo, nebo je to normálně? Je tam čelo. Tak to příště já zpovědět, že třeba menší auto bych třeba sehnal, víš co? Tyve, no já jsem poprvé tak vydlal auto, to se jako dá. A že si tam bude takový tuk, tak půjč se tam jako dá, protože tam třeba uvidíš, že ti budou ukážu, že tam šalovi. A jistě oni tam tahají. Takže abys ty byl, jak by to bylo, jo? Tak až dorazí, já mu zavám desa, jo? Kolik už je skoro tady, tak pak na to vítem a... Bereš mi můj? Oli zrovna potřebuje jíst, vole, když se není. Kusný, ratata. Co mám prosím jinýho? Já si dám aspoň tu paketu. Os. Jasně, Thank you.
Mám zodpovědnost za video, že jo, Hudy? Ako? Ako, zodpovědnost za video, hej. To je nejdůležitější práce. Děkuju. Dávejte na to prostě pozor, dávejte na vás bude dovolit, aby se tak, aby pak nešel se soupeřem na pletivo, nebo nespadnul. Pletivo, nebo to nejde, ale tady ty dřeva, co vy nevidíte, co jsou ty podvážky, když si ty rohy jsou úplně odbaný některý, jo. A když to budete zvedat přes ty rohy, tak je to na hovno. Nezvedejte to přes rohy. Zvedat si to prostě ve dvou, nebo něco si pomoct, radši ne, jako, jo, aby trochu to starý na to stalo, ať si za sebou to má víc než vy, takže aha, vemte to radši ve dvou, než aby se hodně zpodovali, jo? Post. Bacha. To mělo být všechno, a jako úplně ti dávám volnost, můžeš si jít, jak chceš. Přesně tak, bacha třeba, nebude třeba přesně tak, aby si to přestala asi na chvíli. Takže nejlepší bude, ještě to budu světovat, tak nejlepší to zkusí. Už je tady ještě jedna fotografka, takže jsem rád, že máme dvě. Ona je jakoby na mě snadná, ale ona jakoby taky začíná, takže ona je strašně nervózní. A takže mám dva. Já když řeknu, že budete dvě a ona bude už v pohodě, protože je strašně nervózní. Stýblo tebe natáčet při práci, tyhle, to je radost. To je komický radost. No. Sběrné tudy. Ne. Jo, tak. Jistě, já musím zrovna teďka natáčet, víš, rád bych vám pomohl, kámo. Ale nemůžu, musím natáčet. Přesně. Hoď k tomu nějaký komentář. Co? Něco řekni. Os. Os. Nemáte ty hlavy. Toho, ok, děkuju. A vidím, co přesně bude.
řada A, takže vlevo, zdravím. Tady bude to tady místo. Někde tady v těch místech. Tady někde. To bych byl tím slíští jako takovýho máte. Ale kluci, chcete ještě jednoho člověka? Nepotřebujete, dobrý, OK. My taky, ale tak když to kdyby něco bylo potřeba, tak bys byl, jo? A když to bys byl teda, seznámím tě, jak vypadá to publik, no? Jakoby sedačka. Byl bys takovej, uvaděč. Když by někdo nemohl najít místa nebo takhle, dělal bych ti potom plánek, měl bys plánek, přesně bys řekl, sedíte tamhle, prostě. Vypadá to tak, že tady je půjce, tady bude takhle díra, vlevo je... Tady takhle musíme, aby to vycházelo. Tady vlevo, je sektor A. Vpravo je sektor B, to většinou okay. Bude říkat, jestli mají doleva nebo doleva. Oni by plus minus měli vědět. Jo? Ale samozřejmě lidi jsou, jo? Takže s tím se začít. Takže jestli se s tím prostě počítat, že ty lidi mají takovou tomu. Jasně dá, tamhle mají oni klika používat. VIPčka, jak se chodí do věry? Trénovat a... Nicméně nemožný. Říkáte, říkal si, že tam bude sám ten kamarád, nebo když tam je celá rodinka. Prosím, který kamarád? Na té osmičce. Tak to je zvláštní. už se perou? No, tak se na to vypadá. Ale já tady jsem to zkoušel, on tady na to lepení od toho trhává. Říkal jsem to. Jako na trénink potom, všichni jako na trénink. Kluci, držím vám palce, dobře zabojujte, vůbec se nebojte, jo? Budu tam s váma, jo? Kubu, a ty budeš mít Filipa, jo? Jo, s těma číslami, pojď se mnou. Řekni něco do kamery. Řekni něco, jak se máš? Jo, dobře. Tak je hnedka tady za rohem. Tady? Hnedka by tam měl zajít. Ahoj. Takhle to nedělám normálně, jo. Nikdo na mě čekal. A myslel, že to je...
se usaďte, Vander Fight Night právě začíná. Dámy a pánové, dobrý večer, vítám vás u první rokena večeru tady ve Vamberku, Vamber Fight Night. Mé jméno je Jaroslav Budousek a jsem promotérem dnešního gala večera. Brou červené, 130 cm, 25 kg na váze, premiéra FMMA. Zaslávě Jim Praha pod trenérem Jaroslavem Budouskem, Samuel Sam Hadar. Vítězem tohoto zápasu jsou oba, končí remízou. Tak, dnešní zápas si šel, aby skončil knockoutem, ale neskončil. Jsi spokojený se svým výkonem? Spokojený moc. Jsem šťastný, že jsem se toho zápasu mohl zúčastnit. Super, budu se na váš pěšný. Děkuju. Thank you.
Východočeský zápas století. Pěkné, na 100 kilogramů. Pojďme si představit oba muže. V modrém rohu 183 cm, 98 kilogramů na váze. S amatérskou prací, dvě vítězství a dvě porážky. Profesionální debi. Za rybem odřím, pod trenérem Romanem Kladickým, Tomáš Breštěv. Červeném rohu 178 cm, 98 kg na váze. Amatérská práce hovoří o 5 vítězství a 2 porážky. Premiéra v profi MMA za Vamper Ivan. Fuck!
Yeah.